Kraj Vysočina pokračuje v tvarování svého rozpočtu podle přání veřejnosti. S využitím osvědčeného internetového nástroje Váš názor je krajská samospráva připravena upravit výši dotací fondu Vysočiny na rozvoj a úpravu cyklostezek a cyklotras. Hlasování o zaměření krajské podpory je otevřeno až do konce dubna. Veřejnost rozhodne, kam půjde 2,5 milionu korun. Se středou nadešel v azylu Dejpac v Častoníně na Pelhřimovsku natáčecí den. Z návštěvy štábu České televize vznikne další díl pořadu Chcete mě. Počet čtyřnohých obyvatel rodinného azylu pro opuštěné psy se momentálně pohybuje kolem desítky. Kdo by si rád některého z nich osvojil, nemusí čekat až do odvysílání pořadu. Chlupaté uchazeče o nový domov si můžete prohlédnout i na webu či Facebooku azylu Dejpac. Kriminalisté dopadli dílera z Jihlavska. V polovině ledna v Jihlavě zadrželi v autě dva muže. Jeden z nich měl u sebe plastovou dózu s pervitinem. 28letý muž drogu vozil zejména z Ostravy, dále z Brna nebo Olomouce. Pervitin zpočátku nakupoval v množství kolem 10 gramů. Postupně se propracoval až na trojnásobek. Celkem ho do krajského města navozil kolem 200 gramů. Drogu distribuoval hlavně v Jihlavě a okolí, ale také na Třebícku a Havlíčkobrodsku. Hrozí mu za to až 10 pobyt za Mřížemi. Protože dealer sám neměl řidičské oprávnění, nechával se na místo předání vozit. Jeho řidičem byl druhý zadržený, 38letý muž z Třebícka. Tomu hrozí až 5letý trest. Už jen týden mají lidé a podniky na to, aby odevzdali daňové přiznání z nemovitých věcí. Letos platí nová pravidla. Vyšší daň bude například pro majitele garáží, které jsou postavené odděleně od bytových domů, a to i v případě vlastnictví bytových družstev. Změna se týká také vlastníků pozemků, kteří svá pole pronajímají zemědělcům. Výstava Adély Tomášů nesoucí název Hledáčku senior bude do 10. února k vidění ve třetím patře foaje Jihlavského horáckého divadla. Autorka je studentkou třetího ročníku na soukromé vyšší odborné škole sociální v Jihlavě. Výstava vznikla v rámci její absolventské práce. Na 13 fotografiích jsou zachyceni klienti domova Ždírec při vybraných aktivitách, například olympiádě, vinobraní, kanisterapii, zdobení perníčku či oslavách svatého Martina a Vánoc. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.